Paní Nguyen. Tak pojďte dál. Dobrý den. Tamhle si můžete odložit. Ne. Sem si můžete dát kabát a sem tašku. Dobrý den. Dobrý den. Prosím, posaďte se. Máte nějaký problém? Bolí mě zub. Nahoře vpravo. No počkejte, nahoře nebo dole? Dole. Dole. Otevřete prosím ústa. Trochu víc, prosím. Ano, tady to vidím. Máte kas. Ale teď na to nemáme čas. Sestři, můžete pacientku objednat?